Prosím tě, nezlob se. Malý nás chtěl obejmout. Co můžu dělat? Odepřít? To nevím, Margarito. Ale vidět tebe a tvého syna a bratra spolu, to je... Ale věděl jsi, že to tak bude. Frijoli to má Ignácia rád. To už moc dobře vím. A musím přiznat, že mi to vadí. Ale jak je to možné? Ignácio neví, že je to jeho syn. A tvůj syn neví, že je jeho otec. Proč, Margarito, proč tolik lásky? No, to je hloupá otázka, veď? Ne, není to hloupá otázka. Máš Frijolita rád. Přijal si ho jako svého syna, i když znáš pravdu. A chceš získat jeho srdce. Já musím se přiznat, že nevím, jak to udělat. Po Korinině smrti jsem se dcerám věnoval moc málo. Je pravdou, že to s dětmi neumím. Margarito, musíš mi pomoct, aby mě měla rád. Nemůžu. Proč ne? Protože Frijolitovu důvěru si musíš získat ty sám. Až se vezmeme, budeme žít někde jinde. Dům nechám Ignáciovi v případě, že by nechtěl odejít. Proč? Nesnesu, abych viděl každý den obětí, jako jsem právě viděl v kuchyni. Já to nesnesu, Margarito. A tobě, vnoučku, se líbí dědečkovi pohádky? Tuk, tuk, tuk. Chtěla bych, abys s mým nastávajícím mluvil, stejně jako s tvým vnoučkem. A nechci mluvit s tím zatraceným. Chci, abys ho uvítal. Temu má pocit, že jsi ho nepřijal. Mně se ten chlap nelíbí. Ale mně ano, a já si ho budu brát. Dobrá. Promluvím s ním, ale nechtěj, abych ho miloval. Ne, netvář se tak. A peněz bude dostatek, i když jich moc nebude. Nevím, jak teď můžeš počítat. Po všem tom, co se stalo. Když říkáš po všem, na co vlastně narážíš? Na mé děti? Na můj diabetes? Na co? Však víš. Nevím, jak to děláš. Ale kvůli výčitkám jsem nemohla ani usnout. Už jsem říkal, pro to, co mi může Gregorio udělat, se ho nebojím. Ale jestli se něco stane tobě, Margaritě nebo dětem, to bych si nikdy neodpustil. Ale Vicentovi už se stalo. A nesmí se to tak nechat, Pedro. Proč nemluvíš s Ignáciem? Třeba by mohl pomoci. Ale co by on mohl? Nevím, jeho rodina má peníze. Mohou jít společně k advokátovi a případ mu vylíčit. Ale já to zařídím, slibuju, jo? Nevím jak, ale udělám to snad... Snad máš pravdu. Snad nám může Ignácio pomoci. A Francisco? Co je s ním? Kdy se s ním konečně setkáš? Kdy mu řekneš, kdo jsi? A kdy? Francisco mě nikdy nebude chtít vidět... Jako tatínka. Můžu s tebou počítat, Frijolito? Ne, ty ne. Já zpívám s kamarády a to ty nejsi. Proč mi neodpustíš? Když mi řekneš to tajemství, budeme zase spolu. Nemůžu ti ho říct, Frijolito. Tak se mnou nebudeš nikdy zpívat. A už nikdy nebudeš můj přítel. Ani Alfredův. Jsem na tebe moc pyšná, Chantal. Jak si Viktorii usadila. Ten její obličej, když si jí řekla, že by si ji vyměnila za míň než za televizor. Nevím, čemu se směješ. No víš, tvá ironie se mi líbí. Ano?
Jenže to nebyla ironie, protože jí bych vyměnila za rádio. Jenže tebe bych vyměnila za roli toaletního papíru. Nenávidíme to, co milujeme, Chantal. Láska mě opustila, když jsem odhadila lež. Koupit dítě je to též jako ho adoptovat. Ano. A proč si to udělala? Chtěli za mě blbej televizor a ani ten si jim nezaplatila. Jak zas můžu získat svou dceru? Mou hodnou Chantal. Už ji nezískáš. Až se vdám, půjdeš odtud. A zůstaneš sama. Moc sama. Ne, nedělej to. Nenech mě samotnou. Běž z mého pokoje. A nechoď sem, jako by byl tvůj. Nejdřív zaklepej. Už tu nejsi vítaná. Blahopřeju a vítám tě do rodiny, ty kroko. Díky, pane, díky. Já musím říct, že jsem moc dojatý. Neměl jsem moc na výběr. No, tati. Víš co, synku? Jestli se dozvím, že Rosita kvůli tobě zaplakala, tak ti pověsím za... Rozumíš mi? Ne, jen buďte klidný, pane, nemějte starosti. Rosita se mnou bude ta nejšťastnější žena. Ona i to malé, že? Jak to dějí malé? Co pak to není i tvoje dítě, než jsi otcem? Pardon, spletl jsem se, jenom chybička, nic víc. Pardon, chtěl jsem říct, že naše malé, její a moje i vaše, že jo? Dobře, chlapečku, tak vás nechám u samotě. A hele, kloučku, kdy pak mi přinesuš penízky na svatební výdaje? Co, penízky? Já? Jo, mám snad platit já. To je omyl, chlapče. Já zvu. A ty platíš, že? Věříš, že Ramiro je vinen? Nemáš taky svůj díl zodpovědnosti? Promiň, vím, že je to tvůj přítel, ale nesmíš zapomenout, že mě s tou biochemičkou podvedl. Udělal chybu. Nehájím ho. Jen s tebou mluvím a říkám ti, jaký mám názor. Jsi má sestra a mám tě rád. Tak se mě neptej, jaký díl zodpovědnosti na tom mám. Ramiro mě podvedl. Nezanedbávala si ho trochu. Zanedbávat? Ignácio, Ramiro je muž. Nezastávej se ho, jako by byl dítě. Totiž z mého hlediska má ve dvojici vždycky každý 50% zodpovědnosti. Jistě. Vy muži si myslíte, že my ženy máme celý den jen uklízet a vaše úlety vám promíjet. Ale nezapomínej, tohle už je druhé Ramirovo manželství, které krachuje. Neříká to něco? Jo, že klopítl po druhé. Tvá sestra nikdy nepřijme 50% katastrof, které nezpůsobila. Proč by to měla dělat? Proč? Pomalu zjišťuji, že je mi Anuncia podobnější, než jsem myslel. To má být pochvala? Po všem, co jsem ti řekl, když se zvdávala. Kdybys mě poslechla... Přestaň kázat, nejsi kněz. To jsou jen rady, sestro. Jenom rady. A co máš proti mně? Proč se ptáš? Protože jsi na mě naštvaný a neznám důvod. Mám nějaké novinky. Velmi vážné. A nevěřil jsem, že bys toho byl schopný. Novinky? Co ses dozvěděl? Můžu to vědět? Mluv, z čeho mě viníš? Podívej, jsi můj bratr. A nechci se hrabat ve špíně. Ale víš co, Ignácio? Je to od tebe pěkné svinstvo. Já už chápu. Dozvěděl ses, že jsme s Anuncí navštívili našeho otce. Co jsi to řekl? To není ono? Ne. Navštívili jste toho ničemu? Ano, navštívili jsme otce. To si děláš legraci. Ne, šli jsme za ním i přes tvůj nesouhlas. Ten ničema není můj otec. Ten člověk zemřel v den, kdy mě opustil. Francisco, prosím tě.
zrádci. Oba dva jste zrádci, jako on. Francisco? Anusio. Francisco! Jdi mi pro kufřík, u postele. Jsem v pořádku. Lékař jsem tu já. Jo, a zvrátce taky. Bienvenida, linda dama. Tome asiento, por favor. Nebylo zvítěno. Díky. To víno je z Chile. Jo, jasně, děkujeme. Jednu karafu merlotu, rozumím. Ano, vydržím. A pro vás minerálky. Samozřejmě. Já, díky. Do jedné sklenice, ano? Jo, díky. Nemáte drobné za stovku? Jasně, že mám. Díky. Moment. Díky, pane Pedro. Vicente, proč to neřekneš? Co říkáte? Proč se neodpíchneš a neřekneš Rozitě, že jí miluješ? A jak vy to víte? Tvůj výraz, to jak na ní koukáš. A taky máš srdce na dlaně a na něm nápis Rozito, miluju tě, víš? Neodvažuju se. Podívejte, od Rosity mě dělí tohle křeslo. Ale ne, Vicente, nepleť se, to není křeslem. Mně se zdá, že jsi spíš trochu zbabělec a nechceš čelit případným problémům. Fakt, možná jsem trochu zbabělec, ale jedna věc je být na nohou a druhá sedět v tomhle. Ne, nechoď na mě se sebelítostí, ani se...